Tenhle večer bychom měli věnovat snům, nevědomí a snům. Jsem přesvědčen o tom, že člověk, který slyší, má sny, člověk, který neslyší, má také sny. Mám pár klientů, kteří neslyší a tím mi potvrzují, že mají sny. Sny mají i lidé, kteří nevidí, také mám pár klientů, kteří jsou nevědomí a i oni mají sny. Zdá se, že to je něco, co nás spojuje. Zdá se, že sen je něčím, co je společné, co je lidské. Nejenom lidské, sny mají i teplokrevní živočichové. My nevíme, jestli sní krokodýl. Stejně tak nevíme, jestli mají sny jiní živočichové. Ale jsme si zcela jisti, že teplokrevný živočich, savec, sní. Co to teda je sen? Co to je? Mně se líbí to, co říká Karel Gustav Jung, který ho často cituju. Když vás někdo pozve na oběd, na nedělní oběd, tak je dobré po tom obědě třeba pochválit ten oběd. Není dobré okamžitě začít mluvit o Bohu. O tom, co vám řekl třeba Bůh. Přitom vůbec nevadí někde mezi kávou a moučníkem zmínit o tom, jaký jste měli sen. To nevadí. Jakoby sen neposílal Bůh, jakoby sen prostě bylo něco, co nikoho neruší. Je to zvláštní. A vždycky mě to zaráželo. Vždycky mě zaráželo, že lidé úplně v pohodě vypráví o tom, jaké měli sny, ačkoliv ty sny o nich mluví, jak bych to řekl, ty sny se jim dívají trochu hlouběji, než pod negliže. A přitom v pohodě o tom hovoří. Nevadí jim to. Nevadí jim říct, měl jsem sen ten a ten, který mluví o mém vnitřním světě. Pokud to někdo chápe, ví, co ten člověk říká. Ale když řekneme, Bůh mi řekl, že auta jsou špatná mezi zákuskem a kávou, tak to vzbudí pohoršení a rozhořčení. Proč sen vnímáme jako nevinný? Proč? Netroufám se na tuhle otázku odpovědět a ani na ní odpovídat nebudu. Chci jenom říct, že když pozorujeme vlastně náš svět, náš život, tak zjišťujeme, že má dvě základní roviny. Rovinu vědomí a rovinu nevědomí. Ta rovina, které říkáme vědomí, je rovinou, kterou jsme schopni uchopit, jsme schopni jí pojmenovat, jsme schopni jí strukturovat. Rovina, které říkáme nevědomí, co o ní říct? Už to slovo nevědomí říká, já nevím, co to je. Nevím, co to je. Proto v drtivé většině případů řekneme, to neexistuje. Je to jako ten sen. Na návštěvě u oběda řeknu, běhala jsem po hlavním nádraží nahá. A všichni řeknou, ha, ha, to nevadí. To je jenom sen. To je jeden druh postoje. Je to jeden druh našeho postoje vůči snu. Je to něco, o co nejde. Je to blábol, je to iracionální, je to surrealistický, je to jenom sen. Často to slyším od svých klientů, oni mi řeknou, ve snu jsem pod hladinou moře, útočí na mě žraloci, právě mě roztrhli na dva kusy, probudím se spocená,
řeknu si, uf, ještě, že to byl jenom sen, nic to neznamená, jo? Je to jeden způsob, jak se postavit k této realitě. Je to jedna z možností říct, není to nic, není to nic. Samozřejmě do chvíle, než přijedete k doktorovi a ten vám řekne, že máte rakovinu žaludku, že jo? A nějaký blázen vám řekne, no, on ten sen s tím žálokem a ta rakovina žaludku, ono to vlastně je to též. Pouze nahlíženo z jednoho, jak si úhlu pohledu, z myšlíme. Nebo si můžete říct, odkud přichází sen, jak to, teď se snažím, teda teď řeknu něco, co si myslím já, o čem jsem přesvědčen. Sen je vyjádření hlubinné struktury naší bytosti, té hlubiny, která v nás je, na které spočívá naše existence. Není to tak dávno, co se tomu říkalo Bůh. Strašný slovo. Co to jako znamená, že jo, Bůh? Je to elektrický proud jako v zásuvce? Je to pán, který na nás mluví z obrazovky? Je to blesk, který někoho zabije? Jako, co je Bůh? Co to jako je? Nejvíc se mi líbí to, co o tom říká Jung. Jung říká, ano, naše věda se pokouší uchopit všechno do svých racionálních struktur. A dokáže naše věda stvořit život? Asi ne, že jo? Asi ne. Nebo teda aspoň zatím se to nepovedlo. Pokud nepočítáte genetické mutace ovcí. Takže se zdá, že to, co přichází samo, to, co přichází z přírody, z něčeho, čemu říkáme Bůh, nebo čemu Jung říká nevědomí, je prostě něco, co jsme my nestvořili. Je to hrozná věc to takhle říct, protože my tady jsme, tady zrovna tady, co jsme, že jo? Tohle někdo postavil, někdo to vytvořil, ty svítilny někdo vymyslel, ty dráty tady někdo napnul, že jo? Ta kamera, tu taky někdo vymyslel, ty klávesnice, taky někdo vytvořil. My jsme vlastně obrovsky mocný bytosti, aspoň tak si to myslíme, zhruba podobně, jako si to může myslet blecha, která skáče po těle člověka. Je taky mocná. Může se napíchnout, může si něco vzít. Ale to ještě neznamená, že jak si je v souvislosti s tím celkem. A proto si troufám říct, že když k nám mluví sen, když sen mluví tou svojí zvláštní řečí, které tak úplně nerozumíme, že to k nám vlastně zároveň mluví ten Bůh nebo to božství, že to k nám mluví ta naše duše. Něco, co je hlouběji uloženo než naše vědomí, které umí věci sice kontrolovat, umí je strukturovat, umí je pojmenovat, ale neumí je stvořit. A v tom je obrovský rozdíl. Domnívám se, že to je hlavní důvod, proč bychom měli naslouchat řeči své duše. Ať už si myslíme, že to mluví Bůh, nebo ať si myslíme, že to mluví příroda. Jako určitě k nám nemluví ta žárovka. Ta žárovka říká jedinou věc. Vytluču ti mozek z těla. To říká žárovka, protože mezi žárovkou a ohněm je velký rozdíl. V tom je totiž ten rozdíl. Věci, které jsou přirozené, věci, které stvořil tento vesmír, který jsme my nestvořili, těm bychom prostě měli naslouchat. A jedna z těch věcí je sen. Nechci vás nutit, abyste se mnou souhlasili, říkám jen, jak to já vnímám, protože jsem terapeut a protože mě zajímají sny mých klientů. Pokusím se teď maličko pojmenovat, jak sen vlastně pracuje. První, co na snu je zajímavý a nesmírně zajímavý,
je to, že sen mluví ve chvíli, kdy ego mlčí. Když mluví ego, tak je to něco, jako když svítí ta žárovka. Když už jsem se tady vlastně, když už jsem tady použil ten příměr té žárovky. Když svítí žárovka, tak svítí žárovka prostě. Ona všechno přesvítí, jo? Všechno, co bychom mohli vnímat v tichu a v tmě, ta žárovka přesvítí. Proto nemůžeme slyšet hlas svojí duše. Protože slyšíme jiný způsoby, jiný sdělení. Mám dojem, že nejpřesnější je takzvaný komentář. Mám hrozně rád, když mi můj klient říká, byl jsem na lovu, číhal jsem na jelena a už jak jsem tam seděl, na tom posedu, tak jsem si říkal, jak o tom budu vyprávět svým kamarádům. Komentář. Ten člověk nesedí na posedu, nečíhá na jelena. Ve své hlavě už vypráví ten příběh. Není v přítomnosti. Není v přítomnosti. To dělá ego. Jo? Přesvítí tu realitu, přesvítí tu přítomnost. Fantastický na snu je to, a mně se to hrozně líbí, když byste, já nevím, jestli jste to někdy zkoušeli, doporučuji vydržet třeba nespat několik dní a pozorujte své ego. Jsou lidi, kteří chodí do tmy, jo, aby začali naslouchat svoji duši, protože jejich ego ve tmě bude první den nebo první dva dny velmi hlasitě křičet, ale potom prostě pak buď utečete, protože to ego vás přehlasuje, anebo ho přestanete poslouchat. Úplně stejný to je v jakýkoliv stejný podobný situaci. Tedy, dokud ego komentuje to, co se děje, nemůžeme vnímat to, co se děje. Nemůžeme to prožívat. Na snu je nejkrásnější, že sen přichází v okamžiku, kdy ego konečně zmlklo. Opravdu usnulo. Omdlelo, je vyčerpaný, už to jako nevydrží dál, prostě někam odešlo, Bůh ví kam. V tu chvíli přichází jiný druh informace. V tu chvíli teprve přichází jiný druh informace. Přichází jiná pravdivost, jiný sdělení. Zatímco naše ego mluví a myslí racionálně, strukturovaně, jaksi bezpečně, konvenčně, tak, jak jsme zvyklí. Zpráva naší duše, zpráva toho, co přichází v momentě, kdy tohle to umlklo, v momentě, kdy to nemluví, je jiná. Přichází prostě s jiným typem sdělení. To je podle mě to nejpodstatnější. Já nevím, jak to vnímáte vy, když komunikujete s druhými lidmi. Možná se vám líbí, když s vámi druzí lidé souhlasí. Možná se vám líbí, když potvrzují vaše domněnky. Možná to máte rádi. Možná se vám vůbec nelíbí, když někdo říká něco úplně jiného. Já, protože jsem terapeut, tak s tím mám dost velké zkušenosti. Xkrát jsem zjistil, když ke mně někdo chodí delší dobu, tak mi samozřejmě vytvoří svůj scénář. On mi načrtne svůj život, svoje priority, to, jak to je, jak to není, co dělá jeho manželka, nebo co nedělá jeho manželka, jak se k němu chovají jeho děti, nebo jak by se měli k němu chovat jeho děti. A myslím si, že v okamžiku, kdy já jako terapeut v podstatě jenom potvrzuju to, co říká ten člověk, tak jsem tam zbytečný. Na to totiž nepotřebujete nikoho jiného. Na to, abyste se utvrzovali v tom vašem přesvědčení, nepotřebujete nikoho jiného. Proto přichází sen, který naruší
určitý směr vašeho vědomí. On to naruší prostě. On vám možná často řekne a vyjádří prostě nesouhlas. Řekne vám, ne, to jsem, takhle já to nemyslím, takhle si to nemyslím. Takhle to dokonce vám řekne, že takhle to není. Je to jinak. Ty si sice myslíš, že to je takhle. Ne, je to takhle, je to jinak. To neznamená, že to musí nutně být tak, jak to říká ten sen. Protože to, co potřebujeme pro svoji životní cestu a pro svoje životní rozhodování, je něco mezi tím, co říká můj sen, a něco mezi tím, co říká moje ego. Potřebuju, aby se tyhle ty dva spolu domluvili. To znamená, že první, co bych si měl uvědomit, je, že sen hovoří, když moje ego mlčí. Proto je dobrý mu naslouchat. Už proto je to dobrý. Druhá věc, která je velmi užitečná pro to, abych mohl naslouchat svýmu snu, nebo abych k tomu měl nějaký důvod. Ta spočívá a vychází z toho, co jsem už řekl. Sen kompenzuje jednostrannost mýho vědomího zaměření. Já teď uvedu příklad. Doufám, že nebude vám připadat jako nesmyslný. Je člověk sám o sobě přesvědčený, že je důležitý, miluju, je to taková psychologická vlastně diagnóza, říká se tomu nepochopený genius. Je to ten člověk, který je pro svět potenciálně velmi užitečný. Bylo by určitě dobré, kdyby za ním přišla delegace z OSN a požádala ho, aby promluvil k planetě prostřednictvím přímého přenosu. To se neděje. Ačkoliv by to tak mělo být, tomu se říká nepochopený genius. Zneuznaný genius. A tenhle člověk sám pro sebe, tak veliký, tak jaksi významný, tak úžasný, tak potenciálně plodný, má sny toho typu, když bych přiblížil ty sny, zkuste si představit, že několik hodin stojíte před radiátorem a díváte se na radiátor. Nesmírně významný člověk, prakticky prezident zeměkoule, možná galaxie, hodiny sleduje radiátor. Jak mu má jeho duše říct, jak jinak mu má jeho duše říct, nejsi tak významný, jak si o sobě myslíš. Donutím tě hodiny čučet na radiátor, prostě. Aby si ty sám pochopil, že pravda tvojí existence, skutečná, reálná pravda tvojí existence, je někde mezi prezidentem galaxie a tím, kdo čumí na radiátor 8 hodin. Nejsi ani jedno z toho, říká sen. Seš něco mezi. Jo? To znamená, že sen, a je to nesmírně užitečný, že sen vlastně kompenzuje jednostrannost mýho vědomího zaměření. Jestliže sám sebe hluboce podceňuji, pak můj sen mě bude stavět na velmi vysokou pozici. Jo? Jestliže podceňuji druhý lidi, potom ti druzí lidé se budou v mých snech jaksi pohybovat na velmi vysoké pozici. Mám strašně rád jeden konkrétní příklad, kdy za druhé světové války, je to nesmírně pro mě teda strašně zajímavý příklad, pilot, stíhací pilot Wehrmachtu, samozřejmě miloval Hitlera, Goebbelse a tyhle ty všechny lidi. Bylo mu divný jediný v jeho snech, Goebbels a Hitler a všichni tyhle ty pohlaváři vystupovali jako temný stíny, zatímco Židi, který on považoval za podlidi, byli svítící andělský bytosti. Už tady vidíte, jak byla věc kompenzovaná. Jo? Už tady je evidentní, jak ta kompenzace vlastně probíhala.
Došlo to tak daleko, že ten pilot přestal vidět barevně. Jeho svět se stal tak černobílým, že viděl pouze černobíle. Proto musel přestat lítat a to byl taky ten důvod, proč vyhledal terapeuta. Terapeut mu se snažil ukázat určitý druhý souvislostí a tenhle chlap byl poctivý, byl německy poctivý. To znamená trochu nelidsky poctivý. Celý ten příběh skončil tím, že on šel do koncentračního tábora. Nevím, jestli to víte, mě to vždycky znovu fascinuje, že koncentrační tábory prakticky hnedka vedle jako vašeho baráku. Dneska je to ještě dál, dneska ho máte v kuchyni. Když si pouštíte televizi, pouštíte koncentrační tábor do svého domova. Tehdy to ještě bylo tak, že tady bydlel ten pán a hned vedle byl ten koncentrační tábor. On se tam šel podívat, protože ho zajímalo, jak to tam vypadá. Poslední dopis, který napsal svému terapeutovi, byl ten: cítím, že jsem věci nechal zajít příliš daleko. A potom spáchal sebevraždu. Je fascinující, a chci to zdůraznit, že duše s náma nehraje žádný hry. My můžeme uvěřit tomu, jaksi sugestci společnosti, jo? My můžeme uvěřit tomu kolektivnímu duchu, my můžeme uvěřit jednostrannosti, do které nás jako tlačí ta realita, nebo v uvozovkách, to, čemu se říká realita. Ale duše bude vždycky kompenzovat tu jednostrannost. Vždycky bude říkat, není to jenom tak, je to i tak. Jo? Není to jenom tak, je to i tak. To je, si myslím, řekl bych, že to je hlavní důvod, proč se nám zlé sní. To je hlavní důvod. Vyvážení jednostrannosti našeho vědomého zaměření. Když o tom budeme uvažovat dál, tak zjistíme samozřejmě, že existují množství různých typů snů. Jsou sny, které jsou telepatické, jsou sny, ve kterých se napojujeme na druhé lidi, jsou sny. Nedávno mi zrovna říkal jeden můj klient, říkal mi, měl jsem šílený sen, kdy nějaká obrovská noha zašlapuje nějaký lidský bytosti a když jsem ráno vstal a pustil jsem si zprávy, tak jsem se doslech, že v noci nějaký chlap kamionem jezdil takhle po lidech. To je telepatický sen. No, ve snu vlastně vnímáte to, co se děje na jiném místě ve stejnou dobu. Někdy vám vaše sny vlastně odkrývají určitou rovinu neviditelného světa, který ale ovládá samozřejmě a nějakým způsobem je přítomen v našem světě. Další sny, a považuji za nesmírně významný, jsou sny, které jsou iniciační. Nebo jak by řekl Jung, individuační. Tedy můj sen vlastně říká, podívej, ty seš teď v určité fázi svého vývoje. A kdyby si se vzdál určitého typu pošetilosti, pak by se ti otevřela další cesta. Mohl by si například přestat být tak dětský. Možná by si mohl přestat být tak egoistický. To jsou pro mě individuační sny. Jo, sny, ve kterých jsme nabádáni k tomu, abychom pokračovali po cestě, abychom šli dál, abychom vlastně abychom nezůstali stát na určitým typu jaksi stagnace, protože samozřejmě máme tu tendenci, a to je jasný a pochopitelný. A teď uvedu takový příklad, nevím, jestli ho znáte, ale já mám hrozně rád. Abychom to trochu pochopili, co mám teďka na mysli. Říká se, že před dlouhými časy bylo nebe a země u sebe ještě hodně blízko. A lidé se dohodli, že půjdou do nebe. Všichni lidé, kteří žili na planetě Zemi, se dohodli, že teďka půjdou do nebe. V nebi zavládla panika. Všichni ti lidi se sem přece nemůžou vejít. To je v háji. Co uděláme? A tak sledovali, jak ty lidi jdou, oni šli po takové spirále směrem vzhůru
A na jednom místě bylo jasné, že budou muset odpočívat, a proto jim tam postavili město. V tom městě bylo jídlo, pití, fyzické požitky. Druhý den ráno po cestě pokračovala jenom polovina lidí. Furt jich bylo ještě trochu moc, furt by se ještě do nebe nevešli. A tak jim postavili do cesty další město. A tam bylo zlato, bohatství, takový moc. Jo? Všechno to, co lidi mají rádi. Pak pokračovalo ještě méně lidí. To třetí město, které jim postavilo do cesty, se týkalo kultury, estetiky, filozofie. A z toho města pokračoval už jenom jeden jediný člověk. Na něj se v tom nebi velmi těšili. Ten tam patřil. A podobně je to s tou naší duší. Ta naše duše občas říká, hele, nezdá se ti, že už trošku dlouho zůstáváš v tom městě těch požitků, těch vášní, těch emocí, jo, toho pudovýho světa? Nebo nemáš dojem, že už trochu dlouho seš v tom světě těch peněz a té moci? A nebo neuvíznul si v myšlenkovém světě v nějakých jako konstruktech, nějakých myšlenkových představách? To je další, co je nesmírně podstatný. Proto tomu říkám, že duše funguje a sny fungují jako iniciační faktor. Jako něco, co nás vlastně, jakoby, jak bych to řekl, co nám ukazuje tu cestu dopředu. Jo, co nám ukazuje tu cestu dál, i když my sami v tu chvíli nevidíme a nám to možná připadá pošetilý. Ale to, co ta duše skrz ten sen říká, časem se vždycky ukáže, že to viděla vlastně velmi, velmi dobře, velmi přesně. Další, co bych ještě poznamenal, protože zatím o tom mluvím jenom v těch nejobecnějších úrovních, je jedna věc, kterou považuji za, asi tím bych uzavřel vlastně tady ten výklad, než se pustíme do nějaký debaty. Mně se to hrozně líbí, jo. Jako, já nevím, proč se volá, říká, že jste neslyšící. Jo. Protože slyšící lidi mají jeden velký problém. Oni v podstatě, když chtějí mluvit zároveň, tak musí hrát třeba hudbu. Jo, že všichni dohromady jako hrajou a dohromady to vytváří nějakou něco, a já vždycky, když vidím, jak se spolu baví ty neslyšící, tak... Mně říkal kamarád, že neslyšící, když s někým nechce mluvit, tak se k němu otočí zády. To je prostě fascinující. Jo. Jinak mám dojem, že to je minulost, budoucnost, přítomnost, všechno se tak nádherně prolíná. Vlastně není to nějak komplikovaný. Tím trochu směřuju k tomu, co chci říct, vlastně jako tu poslední věc. Jestliže připustíme, že člověk začal sledovat svoje sny, začal naslouchat svoji duši, začal v podstatě vytvářet určitý druh spojení mezi vědomým a nevědomým, jo? Začal vlastně obnovovat určitý most. Může se stát a může dojít až tak daleko, a v dnešní době se to děje víc a víc lidem, že vlastně má takzvaně lucidní sny, to znamená, že v těch snech je bdělej. Vzhledem k tomu, že dělám, že se zabývám terapii už roky a poslední dobou, minimálně posledních 5 let, ve zvýšený míře se objevují lidé, kteří nemají jenom v uvozovkách sny, ale mají sny, ve kterých jsou bdělí, mají takzvané lucidní sny. To znamená, má to 2 základní znaky. První je, vím, že jsem ve snu. Často ty lidi říkají, děje se mi to a to a to a to. A najednou si uvědomím, ole, já jsem ve snu. Tadylens někdo na mě jde prostě s klackem. Ale to není realita, to je sen. A proto já se můžu zachovat trochu svobodněji, než jsem si dosud myslel. Můžu si ho třeba představit,
jako liánu. A ten chlap s klackem se promění v liánu. Jo? To je vlastně takzvaně lucidní sen. Já osobně dávám přednost, ale to je velmi osobní, co teď říkám, snů, což je velmi podobný, jenom ten rozdíl, aspoň pro mě, jo, je podstatný. Jestliže, já bych to řekl takhle, v tom snu mám svoji vůli. Disponuju vůlí. Je to podobné tomu, co jsem říkal. Až na to, že mnoho lidí řekne, já jsem ve snu, uvědomím si, že jsem ve snu, a vlastně si říkám, že o nic nejde. Že je to jenom sen. Já osobně dávám přednost tomu, že jsem ve snu, ale mám svoji vůli, mám svoji vědomou vůli. To znamená, že si můžu vybrat ty dveře. Projdu jima, projdu tady těma, nebo se otočím a půjdu do hajzlu, to je úplně jedno. Mám svoji vůli, jo? Disponuju svoji vůli. A ještě poslední věc, kterou jsem k tomu chtěl říct. Není to úplně jednoduchý, uvidíme, jestli vás to bude zajímat v té diskuzi. Existuje takzvaná komplexová úroveň snu a archetypová úroveň snu. Není tak úplně jednoduchý to teď jako stručně přiblížit, ale chtěl bych jenom, protože věřím tomu, že jestli se o to zajímáte, že o tom určitě něco víte. Řeknu to jenom takhle. Komplexová úroveň snu v podstatě znamená, že skrze komplex mluví moje osobní nevědomí, to znamená moje osobní historie. Tedy to, co jsem nabral během svého individuálního života. Moje strachy, moje traumata, moje vytěsněné věci, jo? To, co jsem si přinesl z dětství a tak dále. Individuální historie, ať už je potlačená, nebo jakkoliv jinak vlastně zdeformovaná. Musíme připustit, že hodně lidí vlastně je zaměstnáváno právě tímhle, tou komplexovou vlastně historií. V momentě, kdy ty komplexy jsou trochu prostupnější, trochu průchodnější, trochu integrovanější, tak se může objevit něco, čemu Jung říká kolektivní nevědomí, tedy archetyp. A rozdíl mezi archetypem a komplexem spočívá v tom, že komplex je individuální historie, je to výsledek individuální historie, je osobní, zatímco archetyp je neosobní. Zkusím říct ten příklad. Jestliže takhle komunikujeme, tak každý z nás to, co je sdělováno, vnímá zároveň skrze svoji osobní zaujatost, tedy představuje si svoji matku, svýho otce, svoje sourozence, svoji osobní historii. Jo, to je filtr, to je prisma, skrze který vnímá to, co je říkáno, to, o čem mluvíme. Zároveň je ale možný, že toto je trochu opominuto, že toto je trochu průchodnější, prostupnější, že to netvoří tak pevnou hráz. A najednou můžeme vnímat, že to, že o čem teď mluvíme, se týká lidstva, planety Země a galaxie. To už se bavíme o archetypový úrovni. Jo? V momentě, kdy překročím osobní úroveň osobní zaujatosti, tak se dostávám vlastně k té neosobní nebo nadosobní, to znamená teda, jak říká Jung, k archetypový, a bavíme se v tom případě o zkušenosti lidstva. Jakoby ve snu už jsem se nedozvídal jenom o tom, jestli můj tatínek mě rozuměl, nebo jestli moje maminka mě měla ráda. Ale dozvídám se o tom, jak planeta Země vnímá lidstvo. Jo, dozvídám se o tom, jak otec Slunce vnímá lidstvo a celou galaxii. To je ten rozdíl. Doufám, že je z toho zřejmý, že ten rozdíl je poměrně podstatný. Jo? Mně se hodně líbí,
jeden Jungův termín, který dost často používá, říká, buď to se dívám na svět z rohu dětského pokoje, to znamená, že jsem furt to malý dítě, který je pochopený, nepochopený, přijmutý, nepřijmutý, anebo jsem dospělý člověk, dospělá bytost, tvor, který stojí na svých nohách uprostřed věčnosti. A to samozřejmě ukazují i sny. V tom samozřejmě to musí být nějakým způsobem zrcadleno ve snech. A když rozlišujeme, když se pokoušíme rozlišit tuto úroveň, tak ji rozlišujeme tak, že sen je můj takzvaný malej, aspoň takhle o tom mluvili indiáni, malej běžnej sen, který řeší denní rezidua, denní otázky, a nebo je to velký sen. Někdo takový sen nemá nikdy, někdo má jeden, k někomu přichází v určitých cyklech, ale jsou to sny spíše prorockého charakteru, takhle bych to řekl. Jo, sny prorockého charakteru. Proto je mezi nimi samozřejmě obrovský rozdíl. Tady bych asi uzavřel ten výklad teoreticko-praktický. A spíš bych otevřel tu možnost nějaké diskuze. Strašně mi mrzí, že nerozumím tamhle tomu hloučku dále vzadu, poněvadž mě řeší asi hokej, nebo já nevím. Strašně mi to mrzí. Tak rád bych vám rozuměl. Vy jste mi připomněli pár chlapíků, kteří chodili k nám na Gimple. Tam byl jeden chlapík, který vždycky seděl zády k učiteli a hrál a hovořil na ty ostatní. A ten učitel vždycky řekl, proč nemluvíte se mnou? Jako? A on řekl, já vás slyším, a otočil se zpátky a zase tam hovořil. Jako. Některý hráli mariáš. Jako. Ale jak říkám, mrzí mě, že vám nerozumím. Ale to je čistě osobní. Vůbec tomu nevěnujte pozornost. Spíš mě zajímá, jestli někdo chce položit nějakou otázku, nebo chce k tomu něco. Vy jste říkal, že duše promlouvá, když ego mlčí a obráceně. Je možný to nějak vyladit tak, aby člověk tu duši byl schopný vnímat i v tělým stavu, než jenom při spánku? Já si myslím, že to je hrozně jako dobrá otázka, kterou kladete, protože to vlastně znamená, že člověk musí být ponaučený o tom, že to, co mu ta duše říká, má nějaký smysl. Většinou je to totiž tak, aspoň v první polovině našeho života, že to, co nám říká naše ego, je velmi přesvědčivé. Rozum redukuje svět na určitý typ vysvětlení, na určitý typ interpretací a říká, je to takhle a takhle to tak je. Všechno ostatní je nesmysl. Jsou to chiméry. A pak najednou zjistíte, že ta chiméra je hluboce pravdivá. Že v momentě, kdy jste jako, dejme tomu, přistoupil na to, že tadyhle jste ten hlas, nebo dokonce já si myslím, že to člověk ani tak nedělá, jo? Že ten hlas mu od začátku připadá jako nesmyslný. Xkrát slyším, já říkám vždycky ten příklad, že přijde za mnou člověk a říká, ve snu za mnou přišla moje mrtvá babička, jsem asi blázen. A já říkám tomu člověku, co vám říkala vaše babička? No to já nevím, jako, já jsem byl tak v šoku, že na mě mluví mrtvá babička, protože si myslím, že jsem blázen. A já říkám tomu člověku, ano, vy jste blázen, protože když s váma chce někdo mluvit a vy ho neposloucháte, tak jste blázen. Jestliže za váma přijde vaše mrtvá babička a vy ji nechcete si s ní povídat, tak jste magor. Ten člověk za mnou přijde za rok nebo za dva a říká, máme s babičkou skvělý vztah. Jo? To znamená, že vlastně to, na co vy se ptáte, aspoň takhle já tomu rozumím, je už opřený určitý druh zkušenosti. Ta zkušenost říká, že to, co přináší duše, není nesmyslný. To je první moment, ve kterém ego je relativizovaný. Samozřejmě, že často se stane, že si člověk řekne, aha,
Takže moje duše řekla tohle, moje ego říká něco úplně jiného, takže to, co říká moje duše, je pravda a to, co říká moje ego, je blbost. To je první, řekněme, poměrně logická reakce. A já to vnímám tak, jako že ta otázka, kterou kladete vy, směřuje k tomu, že my potřebujeme najít určitý druh dialogu mezi tím, co říká ego, a tím, co říká duše. To je v podstatě to nejtěžší. Na to není žádný návod. Jo. Vlastně si myslím, že je to opřený o to, co jsem zdůraznil. Primárně ego musí připustit, že i jiný typ sdělení může mít svoji hodnotu. Už tím se to ego mění. Protože pokud trvám na egoistickém postoji, pak to znamená, že vše, co nesouhlasí s tím, co říká moje ego, je nesmysl. Teď jde o to, kam s tímhle přesvědčením dojdu. A mám hrozně rád vždycky ten příklad, znám to, strašně často to slyším. Přijde za mnou paní a říká, když to hodně zestručním, můj manžel je kretén. A já jí říkám, to je zajímavý, že si to myslíte. Jste o tom fakt přesvědčená? Ano, jsem o tom přesvědčená. Je to kretén prostě. Když na tom hodně trvá, tak jí řeknu, protože se snažím samozřejmě být advokátem té duše, tak řeknu. Není možný, že byste kretén byla vy? Není možný, že kretén vidí kreténa? Není to daleko pravděpodobnější? Není možný, že pokud přicházím s čistým úmyslem, vnímám čistý úmysl? Není to pravděpodobnější? Není možný, že jestliže přicházím někoho podvést, tak budu hodně sledovat, kdo mě podvádí? Není toto vlastně jako pravděpodobnější? To znamená, že když vy říkáte, že váš manžel je kretén, tak nemluvíte možná o něm, možná mluvíte o sobě. To je přesně ten moment, ve kterém člověk začíná naslouchat svý duši. Ale to je, jak říkám, zároveň moment, ve kterým, a to bych zdůraznil, je ego relativizovaný. Už nemá absolutní moc, už nemá absolutní výpovědní hodnotu. Už vlastně poslouchám, co mi říká moje ego, ale nevěřím tomu 100%. Už si říkám, no fajn, jako, ty tvrdíš tohle, ty mě přesvědčuješ tady o tom, ty vytváříš a sugeruješ tuto pravdu. Proto se ptám, proč. Když mi někdo říká, moje úmysly jsou čistý, ptám se, proč to říkáš? Kdyby tvoje úmysly byly opravdu čistý, možná by si to takhle neřekl. Možná by si řekl, no, hledám čistotu svých úmyslů, jestli mi rozumíte. Ale to už se bavíme o tom, že vlastně já hledám centrum, hledám těžiště mezi tím, co mi říká moje ego a tím, co mi říká moje duše. A myslím si, že už tím, jak se nastupuju na úplně jiný druh cesty, už proto, jo? A říkám to hlavně z toho důvodu, že je mnoho lidí, kteří jaksi půl života naslouchají egu, pak zjistí, že jejich ego je přivedlo do slepý uličky a oni si řeknou, moje ego mi vždycky říkalo samý nesmysly a proto teď budu naslouchat jenom svoji duši a další den nebo další týden jsou v blázinci. Protože jejich duši zase na druhou stranu nezajímá vůbec jejich život. Takže jejich duše prvně říká, nemáš práci, která tě naplňuje, okamžitě z ní odejdi. Já jsem zažil jednou, to byla věc, stál jsem v metru. Já jsem tomu chlapovi rozuměl. Jo. Tam stojí lidi, čekají, až přijde metro. Nikdo z nich není duchem přítomný. Nikdo prostě. Jo. Stojí, koukají, prostě, kde jsou, pámuví, jako jo. Ten řeší, no to je jedno. Všichni tu situaci známe. A za nima takhle chodil takový pán a říkal,
bratři a sestry, žehnám vám apokalyptičtí jezdci, již opustili nebesa, jmenují se technologie, komunikace, informace a politika. Bratři a sestry, Bůh se již brzy projeví, žehnám vám. A oni stáli a čekali, až přijede vlak. A za nima stál ten chlap a takhle na ně mluvil. A teď na to koukáte, máte to štěstí, že jste u toho. Vidíte, že nikdo na něj vůbec nereaguje. 3-4 lidi ho zachytějí a zase se otočí zpátky těm kolejím prostě, protože se s ním nechtějí bavit. Jako možná už to párkrát zkusili a zjistili, že to nejde. A to je pro mě ten moment, kdy tady je to ego a tady je ta duše. A mezi něma není žádný spojení. Proto tvrdím, že ani duše nemá pravdu, ani ego nemá pravdu. My potřebujeme, aby tyto dvě síly spolu komunikovaly a vytvářely tvůrčím způsobem vlastně možnost existovat. Jo? Nevím, jestli je to odpověď na vaši otázku. Jo? Já bych se rád zeptal. Máte slyšící i neslyšící klienty, jste říkal. Mohli byste třeba zkusit nějak porovnat, s čím přicházejí právě neslyšící klienti a jejich sny, jaké mají zkušenosti, jestli se projeví sny ve znakové jazyce a vlastně slyšící, jestli více mají sny se zvukem, nějaké takové zkušenosti, můžete mi něco sdělit? Já bohužel, moje praxe úplně neumožňuje, abych mohl říct něco, co by mohlo něco znamenat. Lidi, kteří chodí ke mně jako ke slyšícímu terapeutovi, jsou lidé, kteří alespoň ve všech případech, se kterými jsem se setkal, se chtějí vlastně etablovat ve světě slyšících lidí. A terapie v podstatě spočívá v tom, že se jim snažím vysvětlit, že když už si vybrali svět neslyšících, tak jsou vlastně specifičtí. Připadá mi to jako podobný, jako kdyby přišel delfín a řekl, já bych chtěl být žralok. A já se jim snažím říct, narodil ses jako delfín, vybral jsi si život delfína, tak buď delfín. Je tam potom mnoho specifických věcí, mimo jiný, samozřejmě mimořádně zajímavý, to si troufnu zobecnit. Lidé, kteří slyší, v podstatě jsou hodně zaměření, a to často podvědomě, na zvuky, na intonace, na určitý typ jako hudby, která vlastně vytváří a dotýká se duše. Zatímco lidi, kteří neslyší, jsou hodně opřený o vizuální zážitek. Troufám si tvrdit, že vizualita, tak jak ji vnímají neslyšící, je výrazně významnější, mnohem přesnější, ale zároveň, jako když přidáte na zasilovači prostě ze dvojky na desítku. No, je mnohem, když bych použil slovo, nevím, jestli si porozumíme, co tím myslím, je expresivnější. To, co neslyšící vidí, na něj má daleko větší sílu, mnohem více to dotýká jeho duše, než to, co vidí slyšící. To je to, co jsem vypozoroval. Zároveň jsem si všiml, a to je zase druhá stránka té věci, že jazyk neslyšících je fantastický v tom, že není lineární. Často mi to říkají lidi, kteří neslyšejí, že pro ně náš jazyk je opravdu, jako když se učíte prostě němčinu nebo angličtinu, jako jazyk jako jiný, vyloženě oni jsou jakoby cizinci. Jo. Mě to vždycky fascinuje, protože jsem párkrát byl na představení Racek, že jo, nevím, jestli jste ho viděli, kde je to tlumočený vlastně do jazyka neslyšící. A vždycky si říkal, slyším, jak ten jako mluvící, slyšící, dlouho mluví a ten, který to tlumočí, je s tím hotový poměrně rychle, protože se mi zdá, že ten jazyk neslyšících prostě není spoutaný linearitou. Přítomný, minulý a budoucí čas můžou probíhat zároveň. Aspoň tak jsem to pochopil, možná se mýlím, no. Ale takhle se to zdá mně a v tom se mně zdá, že svět neslyšících
je jakoby zase blíž tomu duchu. Takže kdybych to řekl hodně zjednodušeně a velmi se omlouvám všem, kterých se to může dotknout, svět slyšících je bližší duši a svět neslyšících je bližší duchu. Je to moje domněnka. Nemám pro ní žádný důkazy, ale takhle si to myslím. Chtěla zeptat, když jsem náměsíčná a vlastně jsem, jakoby vypadám viděle, otevřeným oči mluvím, chodím po bytě, ale přitom spělý půdobně má jako v moci. Já jsem měl jednoho známýho. Já vám odpovím trochu široce. On byl už starší, byl velmi osvícený, ale myslím, že to ani nevěděl. Já jsem mu jednou říkal, on byl židovskýho, nebyl to jako židovského vyznání, byl židovského původu, nebyl nějak jako, že by byl tímhle, že by měl konfesi židovskou, ale prostě měl tenhle ten původ. Já jsem mu jednou říkal, že jsem začal studovat kabalu a že se mi kabala hrozně líbí a že mě fakt fascinuje. A on říkal, já jsem asi hodinu vyprávil o té kabale a on pak řekl, a ukončil jsem to tím, že jsem řekl, a nesmírně mě fascinuje kabala. A on řekl, a větě, že vůbec nejste sám? Byl to moudrý člověk. A často, když jsem mu kladl takovýhle otázky, kterou jste teďka vypoležel, tak on řekl, volá jakou lahší otázku, pan profesor. Opravdu nevím, nemůžu a netroufal bych si tvrdit, že vím, kdo tam v tu chvíli je. Ono je spíš nesmírně zajímavý, že v tu chvíli, kdy člověk je takzvaně náměsíčnej, tak evidentně vlastně jeho nevědomí je mnohem silnější než i to vědomí, který spí, že? Protože pokud spím, tak prostě spím. Jo? Furt je tam někde nějaký nahoře a nějaký dole. Ale jestliže někdo má tak živej, tak silný sen, že jakoby se pohybuje, otvírá dveře, prostě jde do ledničky, chodí po střeše. To znamená, já bych to řekl asi takhle, že duše a nevědomí má mnohem silnější jaksi hlas, než to vědomí. A pokud bych chtěl s tím něco dělat, tak bych určitě posiloval vědomí. Ne nevědomí. Myslím si, že to má dostatečnou sílu a že je dostatečně jaksi mocný. Tak mocný, že jakoby hejbe tím člověkem vlastně. To, že jeho sen je zároveň vlastně personifikovaný tím jeho pohybem. Zatímco v momentě, kdy to vědomí je dostatečně silný, tak věřím tomu, že může vyvážet sílu toho, co jsem tady říkal. Jo? Toho, co říká ta duše. Protože, znovu to zdůrazním, neexistuje jedna pravda. Pravda nespočívá v tom, co říká duše, a pravda ani nespočívá v tom, co říká vědomí. Jako to, co potřebujeme, je syntéza, je spojení těch dvou prvků. A řekl bych, že náměsíčnost znamená, že nevědomí má navrch. Kdyby vás to zajímalo, tak je v knize I Ching hrozně zajímavý znamení převaha velkého. Teďka vám neřeknu, jaký je to číslo, ale jmenuje se to převaha velkého. A tam se o tom vyloženě píše. Jo. Tam je to, Jung má termín, který mu říká inflace nevědomí. Je to vlastně moment, ve kterém nevědomí jako přehlasuje vědomí a v podstatě jakoby drtí. Drtí ten vědomý postoj, drtí to vědomí stanovisko. Jo. Člověk si připadá vlastně tak nepatrný, že to nevědomí se přes něj převaluje. A může to být i tak, že zase to ego si to překompenzuje, nepřipustí vůbec, že to je takhle. A proto to musí být manifestovaný tímhle způsobem. Řekl bych zase znovu, že tam musí být tak kompenzační charakter. Ale to, já jsem měl asi 2 nebo 3 případy náměsíčnosti, ani v jednom případě takhle. Vždycky to byla převaha nevědomí, ale po každý z jiného důvodu. Jo, pokaždý k tomu byl vlastně, byla k tomu jiný důvod, jiná konstelace.
Takže netroufám si říct jako jakoby obecný, jak říkám, lehčí otázku. Můžu jenom k tomu dodat ještě, já totiž, proč to říkám, on totiž psa a ona když spí, tak má také kontrolu, jako bez otvírání, kdo štěká, ve srdci káže, a já když ji pozoruju, tak si říkám, ta její duše někde něco prožívá tak silně, že to jako rezonuje s tím jejím tělem, tak proto se ptám na tu náměstíčnost, jestli něco podobného. Samozřejmě, ale jako to jsem rád, že to upřesňujete, protože samozřejmě, když se sleduje třeba inervace lidského těla v souvislosti se sny, tak zjistíte, že jestliže ten člověk má sexuální sen, je inervovaný v sexuálních oblastech. Jestliže má sen, že běží, tak prostě jeho svaly jakoby běží, jo, u těch zvířat, protože právě jejich vědomí je daleko slabší nebo méně rozvinutý než vědomí člověka, tak vidíte, že to zvíře jakoby v podstatě opravdu jako fyzicky dělá to, po čem se mu zdá. Jo? Ale já jsem odpovídal v podstatě na svět jakoby náměsíčních lidí. Jo? A to je trochu něco jiného. Já bych řekl, že u zvířat je docela přirozený. Jo? Že vlastně jakoby personifikujou fyzicky to, o čem se jim zdá. Jak říkám, u lidí, i když nejsou náměsíční, tak pokud jim budete elektrodama snímat aktivitu jejich těla, tak zjistíte, že právě koresponduje s tím, co se jim zdá. Je to logický, jo? Je to vlastně úplně stejný, když se na to podíváte jako selským rozumem, tak když se vám zdá o tom, že letíte letadlem, tak kdo by zpochybnil, že letí letadlem, když se mu o tom zdá? Jo, pak se probudí a řekne si, tak se mi zdálo, že jsem letěl letadlem. Ale v tu chvíli letí letadlem. Jo, jestliže letí vzduchem, nebo utíká, nebo jede na koni, tak prostě jede na koni, že jo? Ale kde je ten kůň? Kde je ta krajina? Jo, jako to je na tom fascinující, proto právě třeba ty východní kultury, ale já myslím, že my se k tomu taky už začínáme přibližovat, říkají, že realita je sen, který trvá 24 hodin denně a je jenom občas přesvícený bdělostí našeho vědomí. Ale ve skutečnosti sen trvá 24 hodin denně. On je to reálný. On je to skutečný. No, náš rozum se tomu samozřejmě vzpírá, že? Tomu se to nelíbí, ale ku podivu naše empirické zkušenosti o tom spíš přesvědčují nás o tom, že to je takhle. Že ten sen je prostě permanentní, vlastně. Se teda zeptám, jak třeba přistoupit k interpretaci vlastního snu na jako stručně, jako by to uchopit, že chci rozebrat, uchopit. Jak přistoupit k interpretaci vlastního snu? Zase, netroufám si na to odpovědět, řeknu jenom svoji zkušenost v tomhletom směru. Myslím si, že nejlíp funguje to, že primárně si musím uvědomit, že se tady setkávají dva světy. Svět, který řídí moje já a který je strukturovaný, to znamená, neříkám, že je jenom racionální, ale vlastně má určitý druh hranic, je nějak ohraničený, je nějak vymezený, jo, je nějak jakoby zakotvený. To, co mi říká můj sen, často nemusí korespondovat s tím, co mi říká moje mysl. Už tím, že moje mysl má tendenci interpretovat ten sen, ho znehodnocuje. Jo, protože někdo řekne, zdálo se mi to a to, taková blbost. Můžu vám říct, že se mi strašně často, zažívám to, že se ptám svého klienta. On vylíčí svoji životní situaci a tyhle ty věci. A já se ho ptám. A co sny? Zdají se vám sny? A on mi řekne. No vlastně ne. Když tak takový blbosti. A já říkám. Řekl byste mi nějakou takovou blbost? A on řekne. No tak dobře, tak počkejte. Tak teď si vybavuju asi takovejhle sen. Vůbec nic to neznamená, rovnou říká jeho já. Jo?
Bloudil jsem po městě, nemohl jsem najít domov. Taková kravina. Rozumíte? Jo, to já už to interpretuje, to já už rovnou vlastně jakoby se snaží zabránit tomu, aby došlo k tomu uvědomění. Už se snaží zabránit tomu, aby jako ta zpráva došla k tomu člověku, že jo? Taková kravina, prostě takovej střípek, takovej nesmysl. Bloudím po městě a nemůžu trefit domů. A já se teda řeknu, tak to zkusíme. A zeptám se toho člověka, řeknu mu, hlejte se, nemáte pocit, že to svým způsobem může vyjadřovat váš základní pocit ze života? Že tak jako bloudíte tím lidským světem a vlastně nemůžete trefit domů. Někdy mě s tím pošle do hajzlu a někdy řekne, to vám řeknu, že teda je úplně přesný tady to. Jo? Když jakoby je odhodlaný k trochu větší otevřenosti, k trochu větší vlastně jakoby té transparentnosti. A já si myslím, že to je první, co je nutné. Vlastně relativizovat ten postoj toho já, takový to, jako co si myslím, že vím, a poslechnout si tu blbost. Bloudím po městě a nemůžu trefit domů. Ne. Dokonce bych řekl, že nejlepší interpretace se spočívá v tom ho neinterpretovat. Prostě si ho poslechnout. Jo? Prostě mu naslouchat. Prostě ho k sobě pustit. Proto nejčastěji říkám lidem, pojďte, nebudem si o tom nic myslet, jenom si to ještě jednou řekneme. Jenom ještě jednou, trošku pomalej, trošku nezaujatěji, jo, trošku míň chytře. Pojďme být trochu blbý. Jako kdyby nám to říkalo malý dítě. Jo, bloudím po městě a nemůžu trefit domů. Zkuste si představit, že vám to říká někdo jiný. Rozumíte? Nesmírně podstatný pro interpretaci snu. Jasně, že můžu potom studovat symboliku, můžu studovat prostě dějiny myšlení na této planetě, jo? Můžu studovat dějiny vývoj, filozofie a toho všechno. Může být velmi užitečný v nějakém konkrétním případě, ale obecně je nesmírně podstatný relativizovat strukturu mýho já a poslechnout si ještě jednou, pomalej, nezaujatěji to, co ten sen říká. To úplně stačí. Já často to dělám tak, že čím víc vidím, že ten člověk jakoby, jak bych to řekl, že už to rovnou právě interpretuje, tak mu říkám, počkejte, nechte to být, pojďte se na to vyprdnout teď. Jako. Jenom mi to ještě jednou řekněte, jako kdybych fakt nevěděl, o čem mluvíte. Vůbec nechápu, co je město, nechápu, co je bloudí, nechápu, co je domov. A on to začne vysvětlovat samozřejmě. A už tím, jak to vysvětluje, tak se dotýká svojí duše, že jo? Protože vlastně musí v tu chvíli, jo? Jak říkám, buď to skrečuje, a nebo se vlastně účastní toho procesu, který ho přivede k tomu vnitřnímu. To si myslím, že funguje prakticky vždycky. A nepotřebujete na to ani snář, ani složitý knihy. Já bych měl otázku. Mě by zajímalo srovnání té duše a ega, kam patří přání a kam patří svědomí do jaké z těch oblastí. Nerad se opakuju. Lehčí otázka by nebyla. Ale pojďme víc z toho, co říkáte. Samozřejmě, že přání daleko víc náleží do oblasti ega, do oblasti toho chtění a nechtění. Protože kdybych šel do důsledku, pak bych musel říct, že jediný přání, který má smysl, je přání Gautamy Buddhy, nechť jsou všechny bytosti šťastné. Je to jediný přání,
o němž bychom mohli říct, že snad nepramení z ega, snad, alebo možná je to aspoň to ego, který už jako se vzdalo svých mocenských choutek. Jestliže si přeju, aby všechny bytosti byly šťastné. Je zvláštní, že pokud jsem ve světě přání, teď vůbec nebudu kvalifikovat, jestli jsou to přání infantilní, mocenský, erotický, vztahový. To vůbec není podstatné, to je nějaké přání. Velmi často se mi může stát, že se právě dostanu do rozporu s tím, co mi říká moje duše. Já mám hrozně rád právě politiku. A zejména, když to tak člověk pozoruje, ten člověk, který se tam někam vydrápal, chce tam být. Dělá všechno pro to, aby tam byl. Jeho duše dělá všechno pro to, aby tam nebyl. Jinak by nemohly existovat skandály. Takže mezi tím bude asi nějaký rozdíl, že jo? Evidentně mezi tím bude nějaký rozdíl. Slovo svědomí je fantastický, protože říká, že s naším vědomím, svědomím mého já, jde ještě nějaké vědomí. Je to něco, co jde s tím vědomím, svědomím, jo? Jde to s tím vědomím, jde to s tím vědomím. To znamená, že musím připustit, že jsou tu dva zdroje vědomí. První je moje já, anebo ego, to teď nechme, jako by to bylo to samé, i když to není to samé. A druhé je to, jak bylo svědomí vždycky vnímáno, to znamená, že to je hlas Boží nebo hlas duše. Je to hlas vnímání nějakého jiného typu řádu. Řeknu teď příklad. Údajně přikládá se to nějakému panu, který se jmenoval Zacapa, mexický revolucionář, který řekl, je lepší zemřít ve stoje, než žít na kolenou. Pokud tento hlas něco říká a říká toto, pak musí mít vlastně jiný názor, než ten, který říká moje ego, protože moje ego říká, je lepší žít na kolenou. A to znamená, jako, že ten život, To znamená, že vlastně že musí existovat ještě názor mýho ega, který říká, je lepší žít na kolenou, než umřít ve stoje. Jo? A pak jde vlastně o to, čemu zase člověk dá přednost nebo čemu naslouchá. Pokud vím, tak tradičně, a u Junga je, doporučuji vám, jestli vás to zajímá, tak existuje esej Jungova, která se přímo jmenuje Svědomí z hlediska psychologie. A tam se přímo mluví o tom, že svědomí bylo vždycky vnímáno jako hlas Boží. Když bych to řekl hloupě, jako hlas něčeho, co převyšuje moje obyčejný ego. Jo, něčeho, co má hlubší dosah, něčeho, co má širší vlastně působnost. A můžu vám říct, jestli vidím, že vás to asi zajímá, že většinou tyhle ty otázky se týkají samozřejmě morálky, i ten příklad, který jsem uvedl, se týká morálky. A existují v podstatě dva způsoby, jak se vyrovnat s hlasem svědomí. První je takzvaně morální způsob. Zdůraznil bych, že morálka znamená zvyk, mores. Říkali jenom naše babičky, že jo? Co to máš za moresy? Mores, zvyk, zvyklost, tedy otázky svědomí řeším s ohledem na zvyklost.
Uvedu příklad. Mám manželku a najednou se mě líbí sousedka. Zvyklost říká, nespat se sousedkou. Pokud se budu řídit zvyklostí, nebudu spát se sousedkou. Řeším otázku morálně. Jo? Řeším ji vlastně morálně. Mohu ji řešit i eticky. Protože jestliže řeším otázku morálně, když teďka budu se držet tohohle příkladu, tak se může stát toto. Večeřím se svojí manželkou, ale myslím na sousedku. Vyřešil jsem si to sice morálně, ale vůbec to neznamená, že jsem ten problém vyřešil. Sice s ní nespím, ale možná je to horší. Jo? Možná jsem s mojí ženou, ale myslím na sousedku. Pak ještě existuje řešení, to znamená, že řešení ve smyslu zvyklosti nemusí být vždycky to řešení, který opravdu přináší klid. Myslím klid z oblasti svědomí. Neboť se často může stát, že řeším věc morálně, ale svědomí jsem neutěšil. A pak musím řešit tu otázku eticky. Etické řešení vlastně znamená, že na sebe naráží několik morálních zvyklostí. Jo, jsou vlastně různorodý. Jsou v podstatě různorodý. Když se budu držet tady toho příkladu, tak řeknu. Aha. Sousedka, no ona je fajn. Spát si nemůžu, to už vím. Ale zapudím i touhu potom s ní spát. A to už není morální rozhodnutí, to už je etický rozhodnutí. Jestli si dobře rozumíme. Morálka říká, použiju způsob, který se běžně používá. Jsou určitý lidi, o nichž bych řekl, že jsou eticky vyspělejší a těm morální řešení nevyhovuje, a proto musí sahnout k řešení etickému, kdy na sebe berou daleko větší zodpovědnost. Omlouvám se všem, kteří je to nesrozumitelné. Je to pro vás aspoň trochu srozumitelné? Jo. Ale ukončím to tím, že bych řekl, že jestliže řešíte otázky mezi hlasem já a svědomím, pak je v podstatě jedno, jakým způsobem to řešíte, ale podstatný je, abyste našla soulad mezi tím, co říká vaše já a tím, co říká vaše svědomí, protože jinak je člověk vždycky vlastně v napětí. Už nebudu opakovat to od dnešní otázky. Já si myslím, že v tomhle případě je strašně těžký zobecňovat. Ale určitě je to tak, že ta situace, ve které je tělo, se musí nějakým způsobem odrážet ve situaci, kterou nějak zobrazuje sen. Mě spíš na snu fascinuje to, že to nikdy není jenom tak.
že sen k tomu vždycky připojí vědomí hlubší souvislosti. No, protože ta otázka, kterou říkáte vy, vlastně ona specifikuje určitou konkrétní situaci, já bych ji klidně označil buď jako schválnost, anebo jako experimentální záměr. Ale možná, že když uvedu příklad, který bude bližší našemu životu, možná jste zažili, že se vám něco zdá a najednou zvoní budík, ale to zazvonění toho budíku přesně souvisí se smyslem snu, který jste měli. Teď uvádím příklad, který se mi zdá bližší realitě. A pokud byste vlastně hledali tu souvislost, tak ta souvislost určitě není jenom to, že jsem spal a to, že mi zazvonil budík. Určitě tam bude hlubší souvislost, kterou ten sen ještě k tomu vlastně dodává. A jsem přesvědčený i o tom, že i při tomhle experimentu, že mi někdo položí mokrý hadr na nohy, že duše to ještě propojí, dejme tomu s něčím hlubším, širším. Tak ano, přesně tak. Protože duše vždycky připojuje sdělení, které se týká významu. Vždycky je tam prostě připojení, které se týká významu. Pokud někdo má nějaké otázky, neváhejte a zeptejte se. Zkusím, tady v podstatě zaznělo různý informační zdroje, jo? Různý hlasy, různý možnosti, jako, co by skrz nás promlouvá. Takže se nabízí vlastně otázka, toho bude ten arbitr, kde ten, kdo říká, jako, tohle to ještě jo, tohle už ne, a tohle si vezmu tolik, a tohle si vezmu méně, víc, jo? Protože tady je těla, jako tak po ego zavrhnu a teď se budu dívat na ty sny. A nebo se teď vlastně teď ještě to svědomí a to je prostě těch afektů tam je spolu. Je to hodně. Já bych řekl, ale zase si netroufám vůbec na tohle mít nějakou odpověď a už vůbec ne univerzální. Ale řekl bych, že tahle otázka, kterou vy kladete, směřuje k faktu svobodné vůle. Protože pokud pozorujeme okolní přírodu a ostatní věci, které se dějou v podstatě v souladu s přírodníma zákonama, tak to často, a neříkám, že to tak je, ale působí to tak, jako by instinkty a přírodní zákony v podstatě byly, neříkám, že předem daný, ale jako by nemohli vybočit z určitých druhů přirozenosti nebo zákonitosti. Z něčeho, co takhle prostě probíhá. A proto samozřejmě ta otázka, kterou kladete vy, směřuje k tomu, co to je svobodná vůle. Protože v poslední instanci můžu vyslechnout vše, co tady bylo řečeno. Svůj sen, svůj pocit, svoji intuici, svoji zkušenost. Ale stejně se musím nakonec rozhodnout, jestli půjdu na vlak a pojedu k babičce, anebo ne. Jo? Nakonec to musím rozhodnout já. A proto se mi zdá, že teď se omlouvám za metafyzickou úvahu. Ale kdybych byl Pán Bůh a stvořil bych tenhle svět, a chtěl bych v něm partnera, tak první, co mu musím dát, je svobodná vůle. Aby on se mohl rozhodovat, co udělá, co neudělá, proč to udělá a proč to neudělá. A samozřejmě, že čím je širší spektrum souvislostí, který se ten člověk uvědomuje, tím může být hlubší i jeho nejistota. Samozřejmě, že ano, ale
pokud se rozhodne, tak musí vědět, že za to rozhodnutí zaplatí. Jo? Já často to řeším se svými klientama. Často jim říkám, hejte se, za to, že se rozhodnete, zaplatíte. Ale stejně tak zaplatíte i za to, že se nerozhodnete. Jo? Protože máte svobodnou vůli, protože nejste jako jakoby zvíře, který je svým způsobem osvobozený od rozhodování, protože za něj rozhodují jeho instinkty. Jo, jako určitě jste si všimli, že čím jsou ty zvířata blíž lidskému životu, tím jakoby v nich nacházíme víc tohohle toho. Jak, skoro to často vypadá, jako kdyby, nechci říct, že přemýšleli, ale jako kdyby se rozhodovali. Jo. Jo, jako kdyby se učili, a jasně, že to tak je, jo, že, ale přesto bych řekl, že ta otázka, kterou kladete vy, směřuje instanci, kterou bych označil jako svobodná vůle. A to, a osobně bych řekl, že svobodná vůle je mystérium. Jo, to už není psychologická, to není psychologická otázka. To je mystérium prostě. Jo, a s tím, ať se každý vypořádá sám. Jo, s tím, že je uprostřed nějakého mystéria. Můžu se vzdát svobodné vůle, můžu jí jaksi nepřisoudit druhým lidem, to všechno s tím klidně můžu dělat, protože to je moje svobodná vůle. A možná, že ještě bych řekl, jako když už se bavíme tady o tom, že dalším mystériem, který koliduje se svobodnou vůlí, je něco, co musíme označit jako společný prostor, společný rámec. Jo, svobodná vůle vždycky naráží na rámec něčeho společného. A mám rozhrát Shakespeareovo drama Romea a Julie, který si lidi pletou s love story. A kdyby to bylo love story, tak si myslím, že už vůbec dneska nikdo nezajímá. Jsem přesvědčený o tom, že to je příběh dvou lidí, kteří ze svobodné vůle a zároveň z nějakého instinktu prostě prožívají lásku a domnívají se, že se společný rámec přizpůsobí jejich lásce. A Shakespeare říká ve shodě s archetypem, ne, chcete čistou lásku, odejděte zpátky do nebe. Tady jako se řeší jiný věci a jiný otázky. Jo? Tady je vlastně kolize svobodné vůle a danosti. Konec konců řecké tragédie nejsou o ničem jiným. Že? Jako řecká tragédie je vlastně o tom, že nějaký hrdina se probouzí, uvědomuje si svoji svobodnou vůli, zároveň s tím zodpovědnost, ale jeden Bůh mu říká, ty musíš zabít svoji matku, a druhý Bůh mu říká, jestli zabiješ svoji matku, tak počkej. Jako. A on se musí rozhodnout, že jo? No, takhle si myslím, že to nějak je. Ale jak říkám, svobodná vůle je pro mě mystérium. A jestli někdo si myslí, že psychologický jako na to dá know-how, tak jdu na jinou planetu. No a když jste tady mluvil o těch snech, kde uplatníte vlastně svoji vůli, namazoval jste vlastně na ty lucidní sny, tak i tam ta svobodná vůle naráží na nějaký ten rámec. Nebo to je prostě sen a je to mluvím o tenhle svět a tam vlastně se nemusím nijak omezovat téhle rovině. Vždycky narazíte na nějaký rámec. Vždycky. I v tom snu. Jako to vám teďka říkám, že nejenom ze své osobní zkušenosti, ale ze zkušeností mnoha klientů, se kterými jsem toho konzultoval. Vždycky je to tak, že zpočátku se zdá, že ta svobodná vůle vlastně jakoby může rozhodovat. Když to řeknu teďka hloupě, jo? Jde na mě chlap, chce mě zabít, já si uvědomím, že jsem ve snu a proto si ho představím jako strom a on se změní ve strom. Ale to neznamená, že zmizel rámec. Jo, pokud jsem kontinuálně dál v tom procesu, tak najednou se může vynořit jiná síla, která substituuje toho chlapa, a pokud s ní nejsem vyrovnaný, tak ona se mnou bude znovu konfrontovat. A já musím si znovu klást tu otázku a znovu musím jakoby odpovídat na tu otázku, kterou si kladu a zároveň na ní musím odpovídat. Jo? A to znamená, že rozhodně to není tak, že jestliže se dostanu do lucidního snu, takže zmizí ten rámec. Osobně se domnívám, že jestli je možnost a šance, aby zmizel ten rámec, respektive abych se vyrovnal s tím rámcem, tak bych musel dospět do toho stavu, ve kterém jsou mystikové, kteří říkají,
odevzdávám. Odevzdávám se, prostě odevzdávám všechno, co mám, odevzdávám všechno, co si uvědomuji, asi tak, jak to řekl Ježíš na kříži. Dokonáno jest. A všimněte si, že těsně předtím řekl, Otče, proč si mě opustil? Protože jako řekl, do prdele, jako konto je prázdný. Jsem v bance. Doteďka tam byl prostě doteďka tam byl otevřený úvěr, mohl jsem si brát, co jsem chtěl, a teď si chci vzít 2 koruny a oni tam nejsou. Rozumíte? Podle mě proto řekl, Otče, proč si mě opustil? Ale on si musel uvědomit vlastně to, že rámec nezmizel. A teprve dospělým. A srovnaným se stal v okamžiku, kdy řekl, dokonáno jest. Tím on říká, beru veškerou zodpovědnost za všechna svá rozhodnutí do svých rukou a na sebe. A myslím si, že tím teprve mizí rámec. A co je potom, jak říkám, tam to ještě mysterium číslo 2. Ale pokud vím a mám s tím určitý zkušenosti, tak všichni, kteří dospěli do téhle fáze, tak říkají, že pak je prostě mír a láska. A to je opravdový tajemství, který je neproniknutelný. A možná, že to už není takový ten rámec, o kterém se teď bavíme. Jo? Že to je nějaká jako hlubší struktura vlastně tohoto světa. No a ještě, když jste teda mluvil o těch lucidních snech a o snech, kde uplatňuju svoji vůli, nebo se to nějak řídím, do jistý míry ovlivňuju to, co se tam děje, tak jak moc to pořád ještě splňuje definici snu? Mě totiž napadlo, bo pořád se tady pohrávám s tou myšlenkou, jestli v tuhle chvíli tam nemůže třeba promluvat to ego, protože jste říkal, že jo, že sen promluvá, když, nebo duše promluvá, když ego mlčí, tak jestli tady třeba nedochází k tomu střetu, a když vlastně nemůžu 100% věřit ani duši, ani ego, tak jestli tady někde ten styk, kde třeba, pokud já nevím, člověk na nějakém rozpustí a hledá všude možně odpověď na nějakou svoji situaci, na nějaký dilema, tak jestli třeba v tom lucidním snění v rámci toho styku je možný to najít a tam se třeba obrátit a tu svoji situaci vyřešit, že jsme se tady bavili o tom, jo, rozumím. Rozumím. Nebo ne. A platíme za obojí. Víte co, to, co říkáte, je vlastně nesmírně přesný, protože jakoby v tom je už to vědomí té zodpovědnosti. A zároveň, když jsem si vědomý zodpovědnosti, tak se musím být i vědomý toho, že pouze bdělý vědomí je schopný se rozhodnout. Protože jinak jsem tlačený instinktem nebo archetypem do určitého typu opakujícího se mechanismu, který můžu pozorovat celkem jako bez problémů všude, ale pokud chci se z tohoto vymanit, potom opravdu potřebuju nejvyšší typ bdělosti. Nejvyšší typ bdělosti. A indiáni tomu říkají, oni mají nádherný obraz. Oni říkají, že orel stvořil vědomí. Vědomí každého z nás je kousek vědomí toho orla. To znamená, že není moje. To je to, co jsem tady řekl. Nestvořili jsme to. Přesto, jak říká Goethe, osobnost je nejvyšší slast pozemšťanů. Dneska už to víme líp možná než dřív. A jestliže chci být tím, kým jsem a kým jsem vždycky byl, tak jak říkají ty indiáni, já musím vlastně uniknout tomu orlovi, jinými slovy, musím se vyrovnat se všem, co bylo stvořeno, ať je to archetypovýho nebo instinktivního základu, to musím nějakým způsobem zvládnout a potom díky bdělosti projít kolem toho. To je představa indiánská a mně se hrozně líbí. A kdybych šel ještě do jednodušší představy, a možná, že tam bychom mohli pomaličku končit. Indián říká toto. Rodím se proto, abych posílil svého ducha. Rodím se do světa světla a stínu. Potřebuju se naučit díky bdělosti rozlišit mezi světlem a mezi stínem. Jestliže se mi to daří, umírám silnější, než jsem se narodil. Opakuju zrození do momentu, ve kterém se vyrovnám s tím orlem, jo, s tím stvořitelem. Pro mě příklad, troufnu si ho tady uvést, je Geronimo. Geronimo zažil docela zajímavé věci, kromě jiného se 2x oženil, 2x mu vojáci zavraždili manželku,
zavraždili všechny děti, který měl, on toho byl, tam někde z lesa koukal, jak tam zabíjejí prostě. Jako celkem bych řekl normální člověk, prostě šel potom někam, tam plakal, naříkal a řekl, je to v prdeli, je to v hajzlu, prostě k čemu to tady všechno je, jako no, co tady dává smysl. A v tu chvíli k němu promluví ta mocnost a ta mocnost mu řekne, jasně, máš právo plakat, máš právo naříkat. A nebo si vzpomeň, proč ses narodil. To je to, o čem tady mluvíme. Nebo si vzpomeň, proč ses narodil. A tak teda Geronimo, nebudu tady vůbec jakoby přibližovat jeho život, aspoň věřím tomu, že kdo ho zná, tak ho zná, kdo ho nezná, tak si to může zjistit. V každém případě je to člověk, který šel touto cestou. A jestliže Apač umírá, a Apač když umíral, tak vždycky se jakoby obracel tady k té síle a říká, žil jsem nejlíp, jak jsem uměl a příště budu žít líp. A když umíral Geronimo, a to je pro mě odpověď na tu vaši otázku, když umíral Geronimo, tak se obracel k té síle a řekl, čekám na změnu. Rozumíte? On mohl říct, čekám na změnu prostě, dal jsem ti všecko. A teď od tebe čekám tvojí odpověď. Je to něco podobného, jako když Job se obrací k Bohu a ptá se ho, co děláš. Člověk musí nejdřív mít úplně čistý svoje konto, aby mohl položit tuto otázku, aby se mohl obrátit k této síle. A to je pro mě ten moment. To je pro mě ten moment, jakoby, když toto všechno je jakoby překonaný, mám to prostě srovnaný a mám právo tuto otázku položit. A jak říkám, osud sám odpoví, jak to, jestli tato otázka byla položena platně nebo ne. Že? Jestli to je bonmot, nebo jestli to je jako podložený. Jestli jsou bankovky podložený zlatem, anebo jestli je to jako sugestí nějakou tvoření. Je to trochu srozumitelný. Ty otázky nejsou, tohle to, co jste položila, to je právě podle mě skoro jedna z nejzásadnějších otázek. Jo. Ale já si myslím, že ty indiáni to říkají jednoduše. Říkají prostě, jestliže moje vědomí někdo stvořil, poněvadž já nevím, kde se vzalo, pak potřebuju zkoumat nejdřív to vědomí. Primárně potřebuju to všechno prozkoumat. A možná teprve tam zjistím, kde je moje vůle, ta svobodná vůle. A jestliže chci využít svobodnou vůli opravdu pro realizaci, pak to můžu udělat jako ten Geronimo. A jestliže to tak udělám, pak mám právo říct, hele, tady seš ty a já jdu takhle okolo tebe. A ty a jestli chceš, tak si můžu dát pivko. A nebo ne. Jo? To je vlastně asi. To už je prostě věc té dohody. Já bych se ještě chtěla zeptat, jestli můžu? Já bych se chtěla zeptat ještě ke snu. Já jsem měla loni takový sen, že jsem byla v lese, byly tam zelené stromy a byly opravdu krásně, jakoby výrazně zelené. Nebylo to taková normální barva, jako vidíme ve skutečnosti, byla to úplně taková čistá zelená. A já jsem se tam volně procházela a tenhle ten sen se vlastně několikrát opakoval. A bylo to velmi zajímavé, že vlastně v tom, že to byl úplně obyčejný les a jenom uprostě tam bylo jedno takové místo, které mělo tuhletu výraznou zelenou barvu. A mě vždycky ráno, když jsem se probudila z toho snad, tak to bylo hrozně příjemné. Ale vůbec nevím, co to mělo znamenat. Nemáte na to nějaký názor, jestli to mám vyložit? Zase, vůbec si netroufám vám říct, co ten sen znamená. Vidím vás poprvé v životě, já nevím o vašem životě prakticky nic, ale obecně bych řekl, že les jako... jenom tak, jo. O čem by to mohlo přibližně? Jakoby. Les obvykle znamená totéž, co moře nebo obloha, tedy kolektivní nevědomí, duch, prostor, který není nějak strukturovaný, stejně jako hladina oceánu, stejně jako nekonečnost lesa. Jsem tedy uprostřed nevědomí, uprostřed něčeho, co je jediná realita.
Tak, jak jste to řekla, tak přesně v okamžiku, kdy jste mluvila o tom místě, o tom specifickém místě uprostřed toho prostoru, tak jsem si já řekl, to je srdce, to je to bytostný já, to je to moje místo, to je to, ta moje kapka v tom oceánu. Jo? To je to specifický, to je ten můj klíč, to je to moje jméno, to je ten můj kód. Zbytek už by byly interpretace, jo? Jediný, co mě k tomu napadá, je, že je to vlastně výzva k tomu, ne, uprostřed... To je hodně zajímavé, děkuji, já jsem ráda, že aspoň jste mi nabídl něco takového, to je super. Jo? Je vám to k něčemu, tak to je, to jsem to určitě. Děkuji. Jo. Tak jo, přát... Ale to je to teda komplexový sen tohle? Nebo už archetypový? To je čistě archetypový sen. Myslím si, že tohle je velmi archetypový sen. Jo, ve kterým je obraz právě toho kolektivního nevědomí. Myslím si, že kdyby v tom lese byly nějaký postavy, které tam dramatizují něco, házejí klacky pod nohy nebo tak, že bychom mohli hovořit o těch komplexech. Ale tady bych řekl, že mluvíme o čistě archetypový zprávě. A jestliže si nejsem vědomá, že jsem někdy vůbec měla archetypový sen a mě to tak přišlo, že byste ty dva porovnával, takže pokud jsme jenom komplexově, takže vlastně jste to dítě, který se dívá na svět, spousta dětí lhové a pak teda můžete jít dospět. Tak já nevím, nejsem si jistá, jestli mi byl takový sen dán, tak to znamená, že jsem pořád ještě dítě a je to taky třeba zpráva pro mě, že se mám posunout někam dál. Vlastně jakoby té dělosti. Může to tak být, přesně. Může to být tak, že doposud jste spíš zaujatá tím dramatem té osobní zaujatosti a teprve za ním je ten skutečný svět. Je to vlastně hrozně podobné, jako když si představíte, že to malé dítě vidí jako ty nejbližší věci, které jako ovlivňují jeho život a ovlivňují jeho svět, ale vlastně neví, že okolo je celá planeta a celá galaxie. Zhruba podobně se vlastně probouzí to naše vědomí. To znamená, že jako dítě jako takový, který se narodí, je plně odevzdaný archetypům, to znamená plně odevzdaný tomu světu, toho univerza. Potom je programovaný do té osobní zaujatosti. A pak se z ní znovu musí vlastně, znovu z ní musí vystoupit. Jakoby zpátky. Ale on to nikdy není návrat do dětství. Ono je to připojení té dětské nevinnosti k tomu dospělému vědomí. Indové mají krásný výraz. Říkají, že uvědomit si souvislosti vlastně znamená probudit se, ale naučit se v těch souvislostech žít znamená, oni tomu říkají, doručení. Jo, jako kdyby ten Pán Bůh vám jako doručil ten vzkaz. Poprvé jenom pošlepat prsek, halo. Pak člověk běhá, hledá, tápe, prostě zkoumá, jo, je zmatený a tak dále. A pak se naučí žít vlastně v tom stavu té bdělosti. A tomu oni říkají doručení. A to je teprve vlastně stav budovský. Tak jo, tak přátelé, já nevím. Ne? Ano? Já bych primárně trochu korigoval to, co říkáte. Sen nevzniká tím, že ego mlčí. Sen je přítomný permanentně. Tím, že ego stichne, tak ten sen konečně je vnímatelný. Nevím, jestli to pro vás je nějaký rozdíl. Pro mě to je podstatný rozdíl. Jo, on tím nevzniká. Já ho tím teprve vlastně začínám vnímat. Teprve si ho začínám uvědomovat. A samozřejmě, že tím, že já stišuju svoje ego, tak ke mně začínají se mě dotýkat a začínají ke mně mluvit jiné skutečnosti. Může to být sen jiného člověka. Může to být slunce. Může to být vítr. Jo? To už je velmi individuální. A v tom nemůžete, nebo aspoň já nejsem vůbec schopný říct, jako,
co konkrétně se děje. Ale rozhodně si myslím, že už to, že ego je ochotný naslouchat něčemu jinému než svý gramodesce, je velmi plusový a to, co k němu začíná mluvit, to ať si už člověk posoudí sám. Konec konců vám můžu říct, že jiný člověk může být poslem Boha. Ona vám může říkat svůj názor. A stejně může být poslem Boha. Jo, jak to chcete rozlišit vlastně? Já nevím, jestli znáte, já mám hrozně rád jeden vtip, jak ten chlap, jak byly ty povodně. A teď jako pluje loď, že jo, chlap je na střeše a okolo jedou ty záchranáři a říkají mu, pojďte k nám, pojďte k nám, my vás odvezeme. A chlap říká, Bůh mi řekl, že mě zachrání. Tak oni jedou pryč a pak jedou ještě jednou, chlap teď z boda stoupá, že jo. Pojďte k nám, pojďte už. No, když Bůh řekl, říkám, Bůh řekl, že mě zachrání. Jo. A oni se vracejí, už mají v tom tý lodi jenom jediný místo, říkají, prosím vás, už si k nám sedněte, my už se vracet nebudeme. Ne, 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 Bůh řekl, že mě zachrání. Tak odjedou a pak voda stoupne, že jo, teď on už jako ho to obstrhne, teď přes něj se převalí takhle nějaká vlna, pak takový kámen ještě, nebo kmen, a on už se topí a ještě z posledních sil, když se jako, ještě předtím, než se úplně utopí, tak řekne, pane Bože, tak když si mi řekl, že mě zachráníš, ne? A Bůh mu řekne, třikrát jsem tam pro tebe poslal. Rozumíte, jak to chcete rozlišit, jo? Když k vám mluví prostě jakoby někdo jiný, co když skrz něj ten Bůh fakt mluví, jo? Jak říkám, tohle bych ponechal na rozlišovacích schopnostech asi, jako individuální. Já myslím, že otázek už bylo dostatečně, tak jsme dostali spoustu dneska podnětů. Já vím, že 2 hodiny je poměrně krátký čas, ale určitě si doma můžete přečíst další studijní materiály, ať už z knih nebo z internetu. Já bych ještě dodal jenom krátkou informaci k egu a duši. Začátkem července tady bude další přednáška na tohle téma, bude to 2. června. Já o tom tady budu hovořit, budu mít přednášku na téma ego a duše, takže to se vlastně dnešního tématu týká. Především bych dneska chtěl moc poděkovat Pierovi za to, že dneska přišel. Děkuju vám, že jste tady byli a přispívali do diskuze. Tak vás děkuju. Tak jo. Děkuju taky moc, mějte se krásně.